Takže ahoj lidi, já vás zdravím u mého dalšího videa a je tu se mnou host jako první Dracula 606, Čus. druhý Novi CZ Hello. a třetí Alias Pepan, alias Gazofor, a třetí host je Pepan. Čau, kterého jste viděli v challenge. Ano, vy jste Pokud se jste na ho někoho... viděli. Já ne... A mě jste Pokud jste ho viděli, tak asi, co tady asi Dracula naznačuje? Hovno. A co ho ale každý viděl Dracula? Ano, to samé mě. To by ho někdo viděl, kdo? Ty vole. Fakt, to ani nevím. No, to víš. A Jako- mě jste možná, Drákulu jste možná viděli u The Monster 97 LP. Ne, nejdem natáčet Slendera, neboj se. Já nevím, jako i on je tady to Slenderman. Kam jdete? Aha. Začíná noc, já se bojím. Jak by ne, když se bojí zombíka, který může jenom sežrat mozek, když to tak nebolí. Jo, no jenom jim sežere mozek. Teď ti jenom vezme nějakou brusku. Udělal. Děkuju. Nemáš zač. Ne ty, ale tady Drákuloj, že to poctivě vysvětlil. Nemáš Já zač. jsem říkal poctivě. Tak tady můžete vidět cool scent, prostě lítající scent. Jako. Koukni do něj. Spokojený? Kde? Ty že levituje? To je nějaký jiný sent. To je normální scent. Čum. V kapse. Hej. Kam jsi mi dával péne? Ne, Počkej, oni se ti pénečka vejdou do kapsy. Jo. Ty máš monstrózní kapsu. Ale Gregi neměl by zalíst. No, já nemám postel. To je zajímavý, co? Tak to se neviděl. To je taky ne. Jak bys mohl. Nemáš dobrý meč. No, jasně, safírový meč, to je fakt jako luxusní meč, ne, jako je to dobrý. I to je, Dřevo. počkej, je to jako diamant. Takový otoč se. Dí kousek a takový ty ledový ty liány. Jo, no, ty vado. Takový zmrzlý liány, to je cool. No toho si nevšímejte. Jsem ještě neviděl. Tady jsem tak trochu těžil hlínu. Kam jde? Kam jde Stepana? Kam jde Gazofr? Neboli Novi? Ale slepice! Challenge. O, co? Že nevypustí challenge. Ovce! Jsi asi tak trochu Jsi zářval. to železace si nenatěžil, neudělal nůžky. Jak se dělají nůžky? Železa. Cože? Hej, neřvěte tak. No to pak tam je hodně slyšet. Prej nůžky. Jak Když si dělám prdel, ježíš, tak ne. Jo, je na vy. Každý asi ví, jak se kraftí nůžky. Kdo by nevěděl 2 šikmý železa? Třeba Pepan. Pepan umí hrát Minecraft. Jo, Pepa. Ty jsi nám rozbil záchod? Jo, Jo? prosral ho. Ty vole, jo? Prej takový, co to On říkal bylo? co? On říkal co, ne jo? Máme to ještě čtvrtýho hosta. Asi právě přemýšlím, Aha, mě to nechá doříct větu. Začal jsem přemýšlet o tom, že se zabydlíme ve skále. Doufám, že Víte, zase kdo je budeš tady hezký další muž. host? Já budu jako Nargon.cz. Pes. A buď sticho. V jeho první sérii. Co? Nargone, budu jako ty. Volízni ten mikrák. Ne, A pozdrav. ty vole. Java. Jsou tady nějaký backpacky? Jetpacky. Jetpacky. Jako jetpacky tady jsou, jo, ale backpack. Takže jo, alchymisty. Alchymy. To se tak to je lehký, dobrý, tak to je v pohodě, to se vykraftíme. Slepic. Jo, tak slepice. Slepice ty. Vejce. To bylo co? To bych nebral, kdyby jako ve videu ti někdo volal. To bys musel jako jít na chodbu a no to druhý slovo ještě Nikdo říkáte. nevolá. Takže super, našel jsem Epic Cavku, Endermana. Jedu za čtvrt No. hodiny na autobus. Vykoukej se na něj. Já chci. Indík píčo. Musíš pořád mluvit s protré. Soráč. Já vím, já si taky jako někdy přeřeknu. On skočil do vody. To je dement. Kde je? Díku, Bobíku. Ne, tebe nemyslím, ty můžeš Asi jít k umřel. čertu. Asi jo. Ty můžeš k čertu. Hele, maso, to se hodí. No, jako tady to... No, tak co to bylo? Slepička.
Tyjo, tak co to bylo? Slepičko. Slepičko. Ale tamhle ten India. Enďa? India. Kde je Enďa? Kde? Tadyhle ne, ta červená tečka, podle mě. To je India. Ne, to není. Jak to víš? Tady žádná Já nevím, červená- protože tady není žádná červená tečka na mapě. Hej. Oh yeah. Je, ale zombíči. Bombí. Tak počkej, já se můžu zabydlet hnedka tady u pouště. Ano, pane. Ne, nesmíš. Jo, tak tady to je hezké, tady to je hezké. Jo, tady to je hezké. Tam byl Endík. Tady to celé Je to tady co je? přemnoženo. Ty No, Endíci. Jo, ty se tam museli množit. Taky si dělal... Ty jsi svůj. Je tady jasný. Hestěr. A paržba. Pařba! Debil! Milkou na tom skle to nějaký v On se bugnul v bloku. Paržba, A hoši. ženou On za to nemůže. Co? Drákulo, on za to nemůže. On se tak narodil. Paržba, skeleton. On byl bratr se kaktusem. Dáme si paržbu. Pařba. To do pařba. Hele, umíš tady to? Endermana, umíš tohle to? Líbí se ti vodička? Je hezká, že? Asi se... jsem. Proč nemá rád vodička? Ne. Kurva. Ne, Ne, skeleton, ne, já jsem tom jak svině. já jsem Matrix úplnej. Oh. Matrix, reloaded. Au! Já to dám, já to přežiju. Matrix. Ty vado. Matrix. Nažer se. Tu. Tak. Nažer se. Ty vole! Konečně. Ty umřu. Já tady umřu. Kolik je? Prostor Nevím, se několik. sní. Papa nezapad 4 hodiny těší domů. Hele, ale to je drahý. Kubo, v kolik jde? Dělej je drahej. Počkej, bílej, alchemy. Počkej, nedělal jsi náhodou ze 3 různých. To byl jiný. To byla Ne. ta česta. Jo, to byla ta čestá, jo. Jo, teďka se, jo. Tak já se udělám, když tak udělám zelený, to bude hezky. A potřebuješ 3 nebo 1 dia. Tak to je v pohodě, já mám 5 diamantů. Fakt? A stejně jsem 2 nevěděl, jak využít. Já vím na enchant, neřvěte na mě. Ale já nechci enchant. To je důvod, proč si neudělám enchant. Endík. Bože můj, samej Enderman to tady je. A náhodou to je... Protože teď byla taková sezóna, že se moc přemnožili, víš? Jo, přesně tak. Byla sezóna. Tak to jsi mě to fakt vysvětlil. Ale on se netrefil. Tak jo. Jo. Nechte mě bejt, já jsem jako, že nestihl školu, tak musím ne, to jsem jako, já jsem stihl školu. Já jsem tam přišel moc brzo přímo. Hej, jsi parchant. Ty kokote. No, I'm not šprc. Jestli myslíš, že když mám z vlastivědu teď 5, tak jako... 5? Jo, 5. A jo, vlastně. Já jsem ty měl jsi všechno měl špatně. Tak to jsem fakt šprt, že jo? Jo, seš? Ty jo, dá jsem mu Takže to je špatně. Jo, všechno. A z čeho? Dobře, já. Vlastně vědy, ty vole. Já Já mám... Tak já mě, ne, ty vole, on mě nenechá mluvit, ty víme. Co? Nenechá mluvit. Já jsem sticha. No jednou, ty. Já tě domů nechám. Nepřijde ti divný, že se na to všichni... Je to tobě to chutná? Já jsem to nejedl. No fuj. Ty kretere. Jo. To chutná kota. Šlehačka. Tak prase! Tak ale toho chutnej. Ne, díky, já nebudu jíst z vracky. Zofra, chutnej to. Ne, díky. To tak jo. Petře, tak toho chutnej. To je Pepán. No, Pepo. Že to je dobrý. Jo. Petr je tvůj brácha, víš, já ho znám, já s ním chodím do třídy. On s tím chodí. Ty Se jste, kecne. kdo to je? Se kecne. Je, mlátící kuželka. Taká mlátící kuželka. To je palca. To je palcát. No tak já tomu říkám mlátící kuželka. No to není kuželka. Co to je? Tak to To je... Víš, že tě každý teď slyšel. Jo. Fakt. Právě jsi byl Jo. takhle blízko, nejvíc u toho mikráku. Ty mačoc. Proč jsem zahodil chleba? Proč jsem zahodil chleba? Tak, Buď sticha.
Proč to nejde? Má být železo. Ne, nemá. Nemám. To je jako na tom tak záleží. Čerkou. To je úplně idiotský. Na tobě, jakou máš kvalitu hodnosti. Jak máš kvalitu? Co jsi to říkal? Průvodová. Bitches. Ty vole, musíš mluvit prostě pořád. Jo, nemluvím. To vůbec. Vůbec. Ne, to není slyšet. Jako, a já jsem jako- hodný, že jo? Jo, ty jdeš jako. A kam jde do školy? No, koho? Koho dneska? Tady to je cool, to jsou nějaký bodce. Hej, Tohle víte, jsou víte, čárky. co je cool, tohle Tohle je cool, lochu. Co koul? Cool call. Jo, tak to se dělá tak lehce. Jo. Počkej, coke oven. Soké. To jste mě toho řekli, a v čem se to jako vypaluje? To bude podle mě, já nevím, ale v čem se to vypaluje? Kok je Owen. Ale to je coke oven brick. Aha, to je full. Takhle se jmenuje, já vím, jako, že to slouží jako full, ale Fuj. Je na blic, ty vole. já se nedivím, jako když sněl to mlíko. Konečně tě to napadlo. Ale jedna A ovce. nemusíš opakovat. Ano. Nůžky, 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 nůžky. Vem si obilí a zaveď si ji sem do hrádky. Mě se teď nechce, já se na to moc líne. Tak já to udělám za tebe. Jo, díky. Jako to je můj let's play. No. Neboj, natočíme ho a bude v nemocnici. Jo. Ale to myslím vážně. To bude Slender, ne. Ne, nech to! Ne! To jsem neměl, Pepa, ne. teď jsem neměl mluvit. Teď asi Já mu furt říkám úplně... Petře. On má jednoho kámoše ze školy, Pepana, no Petra, tady to je Pepan, a furt si ho s ním pletu, on je strašně podobný. Já nevím, není to úplně ta samá osoba. Takový jako... To jí mačoti. Zase jako skoro jako pokrevní bratře, jako Olš prohen to mestrovinatu. To já jsem s ním bratr přes 2 kolena. Bratranec. Bratranec. No vlastně skoro, Ty to mě strčila? Kilni. Ty jsi to mě strčila? Tak to nekyl. vlastně s Danem jsme bratři přes koleno. Proč? Proč? Teďka se s máma jméno. Petry. Teďka se známe jméno. Já jsem tady viděl čokla. Aha, tak nic. Yes, tak jdu domů. Čau, ovce. Jak se daří? Pašata! Kolik je? Já je nechám žít. Já mám nový pašata, já mám nový Máš ještě pašata. 10 minut, Pepo. Já dneska udělám další díl. Jo, budeme, a tentokrát tam v dalším díle bude jenom já, že jo? Asi. Protože ty Ale- další hosté budou Já, muset jít domů. já vlastně ani nenávám, to je vole. Já jdu ve 3/4. No, že? No, tak teď natáčet budem a Natáčet my budeme s Danem až až půl čtvrtý. co? Ne, bude mi to. No, Uděláme víc dílů, Ježíši. To není tak těžký přece. jo, moje boko. On ti tam flesnul. Jo. Pepane! Jsi zlý kluk. Co asi kraftí? Cože? Nic. Alchemy. S někým I. Musíš to čestku. Čestku. Já vím. Máš ještě diamond? Já jich mám. Strašně. Diamond, gotta get me some diamond. Ty vole, to je taková strašná písnička. Já nemůžu už prostě. To je hrozný. Proč si ho tady leštíš? Cože? To je 4 jiná čest. diamanty, já vím. Tak to ještě kraftit nebudu. Bohužel. Na to si nechce zajít chuť. Tak budeš mít víc dia? Až budu mít hodně víc, teda. A k čemu je prsten? Na lítání, jaký myslíš? Tahle? No, Tak to myslíš, že je na a lítání. ten vedle. Ten Ne, tenhle červený. ten je na lítání. Červený, tak to nevím. Vedle ještě. Tady ten? Ten vedle, jak to má náplň. Tak to nevím. Tady ten. No. Tak to nevím. To je úplně ten To samý, je ten akorát samý, ale nabitej. nabitej, ale tak to nevím. Já nevím, co ty prsteny ani moc dělají. Já se o ty prsteny zrovna nějak jakože nezajímám. A jak se kraftí ty krumpáč, nebo tady z čeho se to kraftí? No tak to tě ještě nemusí zajímat, Dark protože matter, jsem to je ještě takový hodně daleko. Ty vole. Fuck. Ale vydrží to dlouho, ne? To je automatický nabíjení.
když to vykraftíš, tak to je 0 vybitý, a když zmáčneš Včko a ani nemám nic v inventáři, tak se to nabije. Ne, vlastně potřebuji Clan Staru nebo redstone v inventáři. Takže tady to, něco mám, jo tady. Jsem slepej. Takže takhle. Ne. Ježiši, někdy se u nás zahraje Slendra, neboj. Bože můj. Děláš truhlu? Jo. Tohle, pak to bylo takhle myslím, tak. Nahoře, Tak. nevím, jak byly ty prášky. Tak, takhle. Já myslím, že tam byly 3 mod. Ale co bylo uprostřed? Mám diamant, ty vado. Jsem blbec. Vem všechny. Ne, kdyby všechno. náhodou. Stačí jeden. Blbě. Ne. Jo, s Drákulou má pravdu. Jo. Tak. Teď tohle. Teď takhle tady to. Tady to. A tak. A jak se dělá třeba ten A čemu ti fialový? je? Ten baťužek? Jo. A funguje vůbec? Jo, funguje a dost dobře. To je vlastně jakoby ta truhla, kterou jsem do toho dal. Takže já, proč jsem si to vykraftil? Protože se chci přebydlet. Do té jeskyně, jak jsem tam ukazoval, ne do toho home cave, ale do jiný teď. Já jsem se ještě našel hezčí tady. No a to jsem i ukazoval. Takže, proč jsem si tam dal do baťušku baťužek? To bych pak neotevřel. No právě. To bys měl všechny věci V jednom Tom. baťohu, který by byl strčený baťohu. Jak bys to chtěl udělat? To je otázka. Nějaká červí díra. Ty černá díro. On ti řekl černá díra. No jako, já mám černou díru, ale v zadku. Tak slušně, tak co je? Jo, každý má černou díru v zadku. Já jsem si tu postel. Jo. Jo, já jenom film. Víte, já mám krátkou paměť. Jo, To vám on řeknu. vyjde 5 kroků z domu a přemýšlí. Ne, já nevím prostě. Já mám úplnej strach prostě, když vyjdu z domu. Hele. Já taky to mám. Cool. Někdy. A vlastně je to na poušti, takže bude tady ta hnusná tráva. Kde jsem si to ten barák chtěl udělat? Tam někde, tady. Tamhle někde. Jo, tam někde, no. Jo. Někde jako po cestě k houbě. Že někde někudy tudy jsem šel. Jo, tudy jsem šel. Aha, tady to je někde, daleko tady, od té tady. trávy. Tak já se udělám tady. A pak si musíte zadat do YouTube vyhledávače Rocket tvrdej. Ne, to si nezadávajte, To je od 18. Laskavě. Od 18 si to můžete zadat. Jo, už vám bude 8. 18, Tak tak si co? to můžete zadat. No, ale musíš jít prosím, někam teď pryč. radši ne. A musí jít někam pryč. Při videu ne, no. Tak když tak pak. Jo, to radši. Kdyby tam něco půjčíš. Daj mi. Teď žádnou kopu noru. Kopu noru. Jakou noru zás? Nelu? To je, Kopu Nelu, já. to je pravda, já nakopnu Nelu. No ale to Hej, Pepan už to ale viděl? já. No. A může to vidět? A co? Ne, jsi blázen. Lidi, kdybyste viděli, jak to je sprostý. Ty vole, Tvrdej. můžu to nepustit? Ale ne, při videu náhej. Tak ale tady to první. A jdi. Trvá to asi 10 sekund. Dobrý. Jdi odsaď ale. Pust si to. Ale jděte ven, please. Jo, fakt tady. A zavřete dveře. Ach jo. On se šel na to Petrkou. Petr? Fefo, vrať se! Teď je 7! F7. Jo! Dělej! To je debil. On se na to koukne. Ty vole! No, tak to je teda super. No, to podle mě nebude rozumět snad. On už ví, co to je. Teď se to učili ve 3. třídě. On se učil na 3. třídě. Jo, my! Jsme se to třetí učili ne. ve 3. třídě, jo. Já jsi to Prvou neučil na se. paní učitelce. Říkám v 1. třídě, to jsme to měli v knížce. A jo, ty vole. My jsme takový Einsteini, prostě my už jsme se učili dopředu. Jasně, dopředu. to je Jo, když jsme se tam normální. pořád koukali. Jo. My jsme na začátku, jak jsme to knížku. To je znamení, že už to viděli.
Pepo, ty jsi Tak to... to fakt ne, si nepouštějte. Pepo, tohle... Chytám. Pepo, počkej. Pusťte. Pepo, tohle co jsi neměl vidět. Jsme tě volali, ať jdeš spát. Ne. Jo. Ty to byl ticho, že My jsme na Úplně. vás křičeli. Ne, křičela. Já vím. Křičeli na tebe. Ale Hele, aspoň to tady nedělej. ale A to on to jsem toho nedělej s tím neviděl. psem. Co tady je? Já s tím psem nedělám. Jako špíra, ty vole. Já jsem to neviděl. Jo. To není do Monster špíra, to není do Monster. To je někdo jiný. To je špíra, pída. Tu já jdu za 2 minuty. Ty jsi počtár. Rok je tvrdý. Ale už toho nech, jo. Je to mrtě. Buď rád, že Mrtě, krutě, prtě. Ne, nepouštěj. Jestli vám není víc jak teda těch 9 aspoň, tak to nepouštějte. Je mi 9 tupí. To by není 9. Teda není. Je mi 9. Není. Je ti 7. Je mi 9. Je ti 7. 9. Pepo, koukej. Je ti 7. Petře. Už se na to zase kouká. Ach jo. Hej, ale doma se to nepouštěj. Ty jsi moc. Víte, on tady hraje takovým programem pro malé děti. Ty jsi Jo. moc. S takovou hýbací držkou. Nechme moji držku. Píčo, buďte sticha. Zase mluvíš prostě, to je... To je úplně normální úder Zofra. Uholí! Když nemluvíš prostě, tak tady řve. A teď se všichni z toho mohli zbláznit, protože jim to řvalo. Creeper. Že první, jak jsem se chtěl dát postel. Tak běž! Inteligence. Dělej, Pepo, musíš už jít na bus. Musíš, Pepo. Na. Ty vole, musíš pořád takhle řvát. Jo, no. Víš, jak to je slyšet ve videu? Kvůli tebe budeme muset natáčet znova. Ne, já to stiším přes program. Drobek. A my tam pak nebudeme slyšet. Budem. Já to stiším, to Kubu slyším, jak tady řval. Stiším. Hej, ale fakt už neřvěte. Takhle. Okay. Co? To budou dobře. Aha. A už je 20. Tak čau, Pepo. Tak čau, Koko. Já nevím, jako... Zítra k Danovi zase budeš moc. Možná. Jo, budeš moc. Kolik teďka bude schválně doma, no? Asi po 4. teďka říkal. Tak čau. Petře, Hello! Pepo, máš mobil? Jo. Zavolej, jestli si můžeš zahrát na počítači nebo si pustí Xbox. Čus. Čau, Mepiko, neskočíme Pepo? do postele. Čus! A žádný rok je tvrdý. A doma si hlavně Pavlovi, tvýmu bráchovi nepouštěj, rok je tvrdý. Jo, pustí mu to. Hej, ale to fakt ne, to není sranda. Ale to není sranda, Petře. Já vím, čau. Čau. Lidi, jako fakt tady to nepouštějte svým malým dětem doma. Jako Myslíš, že se na tebe koukají dospělí? malí děti, který Ty mají říkáš bráchy. svým malým dětem. Aha, tak počkej. Tak bráchům. Bratrancům, bráchům, to je jedno. Sestrám, to je jedno prostě, nepouštějte Sestry to to. můžou vědět. Ne, ty, Protože ta malinká holčička v tom videu to taky viděla. jo, tak ty to můžou vědět, jen to klidně pustit, to vědět můžou. Ne, nemůžou. Ne, hele, teď bez srandy. Jo, nemůžou. Ne, No, pak byste to neměli ukazovat, Radši protože puste porno, ale tady to ne. kdybyste, počkej, no to je úplně to samý. Možná i lepší jako než porno. Jo. No ono to je porno, takže On to dělal před tou holčičkou? já nevím, jako když tam říká jednoho dne, tak jak myslíš, jako je to jako vyprávění, nebo jako, že už to ta holčička věděla, jinak by se jakože neptala. A právě jsme jim něco prozradili, že tam je malá holčička, která se na to ptá. My jsme mača. Hej, nepouštěj to. Jo, Ne. Ne. Co když se na teď to Holky- dívají Holky pětiletí zpívají děti? půlnoční, ale zpívají nevím co. Možná to bude zprosté. Umíš ale to je slovensky? jedno. Co? Umíš slovensky? Co to je? To je... Pečko. To já
hezký teď. Kubo, nemluv prostě. Gazofr. Gazofře, nemluv prostě. Ne, mě klidně můžete prozradit, mě to nevadí. Tak jo, tak Kubo, nemluv prostě. A teď ty parchante. Já se zabiju, ty. Nejde poplářský. Já nejsem populární. Víte proč nemáme rádi Gazofra? Protože zabil Kennyho. Ale kdy? Víš vůbec, co je Kenny, ne? Kubo, víš, kdo je Kenny? Jo. Máš štěstí. Oba dva najednou. A díte mě hupa na pivo. Ne, my 3, sobě. 2, 1. Vezmu